hlavní nádraží. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Příští zastávka náměstí Osvobození. Osvobození. Příští zastávka Bělovarská. Příští zastávka Brigádnická.
Brigádnická. Příští zastávka muzeum. Příští zastávka Karoliny Světlé. Světlé. Příští zastávka Kolárova. Příští zastávka Sporovská. Příští zastávka Střední škola technická a dopravní. Thank you.
škola technická a dopravní. Příští zastávka nemocnice v Řesiny. Konečná zastávka.